Ale, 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 dámové, pánové, vítejte u 8. dílu ze hry Poslední vlak do stanice Touha, nebo řečeno Kazaň, aspoň pro teď, protože naše cesta ještě chvilku potrvá, chvilku, kde je vlastně Ural, Urale, Moskva, Pemza, Samara, Ulfa, kde je sakra Ural? Jako čistě teoreticky, já neznám boh, tady to bude Černý moře, že jo? Ne, to není Černý moře. Ajajajajajajaj, moje znalosti dějepisu teď, nebo zeměpis, tak to vidíte, nemůžete se mě zlobit, jsem úplně retardovaný, ale Ural je kousek za Moskvou. Ne úplně moc a ne úplně blízko, čistě podle velikosti mapy, protože města popravdě za Moskvou na východ znám třeba podle jména, ale ty polohy na mapě už nedávám. Jo, jasně, mohu teď se jí střihnout a podívat se na Google mapy, jak to vlastně vypadá. Ale já si myslím, že Ural by měl procházet někudy tudyhle, ale zhruba, určitě musí být někde tady. Hej, já to, hřbitov. Tam nikoho nemá. Hele, já nebudu ze sebe dělat už volat teď víc, než musím, ale já jsem zapomněl na jednu věc. My máme dílenský vagón a my tu nic jaksi neděláme. To je potřeba okamžitě napravit. Ale jak se dělá střelivo do pušky? Střelný prach a železo. Ale střelný prach žádný nemáme. A ono to moc nechce, teda ono... Nevím, jak moc dobře se bude... Ale já ten střelný prach, ale nevypadá to jako úplně problém dělat si munici. Výbušný granát. To je upgrade nebo ne? To je výzkum. Jo, to asi bude moc craftit potom. Jasně. OK, jak si chtěl tady něco vyzkoumat ideálně. Počet nábojů to mě úplně... já ty počty, jako já nepotřebuji se utáhat víc munice. Mě fakt jako úplně nedere. A co máme tady? Vylepšené hlavně, no to mě ale už dere. Zvyšuje ranivost pušky. Zvyšuje přebíjení, rychlost. No mi se tady asi líbí za 100 železa. Železo kolik máme? Dáme železo, 300. Jo, mně se líbí ranivost pušky o 10%. Jo. Pome. A kolik to mělo trvat? 12 minut a mi to trvá 10 minut. Zajímavé. Ale. Já už nechci zdržovat. Já už chci jet. Co je? Proč se mi vlak zastavuje? Proč je tady vidět křížení, když jsem retard. Hej. Já tady vidím tu druhou kolej, ale... Na mapě žádná druhá kolej není, dobře, to mě mate, takže pojedem dál. Takže tady nic nechcem, protože nemáme na nic peníze. Proskoumej, no. Hlášení, majore, prošli jsme to tam. Pár věcí, tak co jsme našli. Sklep s uhlím, super. Vyřítil divoký kanec. František Dvorský je zraněný, no to je super. To, ale není zraněný, nemá zranění nějaký, to vypadá dlouhodobý, že akorát zdraví mu kleslo, ale 30 týdle je fakt hodně, to je hodně dobrý, to je moc dobrý. Jen tak dál, nechtěl do toho lesa, co tam je v lese, bylinky a jídlo, no to bych, když tam, a skočíme si tam, protože Kazaň je tady, já to zvládnem. To je úplně v pohodě, popojedem. Technik lepší úroveň, tak moment, co ti dáme? Ty technik, odhodlání, tak co potřebuji technici? Intelekt, a zdravotník má taky intelekt, no, doktor, no, tak budeš chytrej? Jo, budeš moc chytrej, Bartoloměj, ty budeš úplně inteligent tady, ne jak já, ty budeš vědět, ten Ural. Dobrý, vydáme se do lesa. Dám lesníče tu tady, ale mě tam říká, že mi chybí ještě vohýnek a já nemám nikoho, kdo má vohýnek. No nemám. A
No, já doufám, že ten sniper se mě moc neunaví, ale tak... Já jsem mohl něco upgradenout, ale asi není teď nutně potřeba. Ono v tom lese to totiž hnedka najdou. Tak to jste nazbírali. Maximilián ulovil zvěřinu, dobře. Bylinkář našel bylinky. Alžběta má pár včelích žihadel. Nemá jim vrážit do hnízda, mě zjímocí, co jim vrazila do hnízda, ale budiš. Bylinky a jídlo, super. Co to je? Aktivní negativní statusy, četa není funkční. Jak četa není funkční? Jak četa není funkční, tak četo, proč si nefunkční? Protože je moc zraněná, no, vracíte se, oni se vrací sami? Jo, super. Oni to tam moc bolelo. Je, jako sorry, ale pracovní úraz, já to... František, on, počkej, nejebla Františka i ten kanec. Majore, jdu nahlásit pracovní úraz. František Dvorský má zranění. Lokomotiva. Dobrý, no, tak tohle je super. Tohle je... Ježišmarja, ten čas je puštěný, já jsem úplně retardák. Dobrý, no, tak tam dáme někoho jinýho, kdo může řídit. Rostislav, klidně, přijď. Budeme pak muset upgradenout teda, ať se mi nezraňují lidi, protože to je dost... Jako kdyby mi umřel na to, že ho přepad kanec a pak ho přepadla lokomotiva, to bych asi nerád. Role mě neto... Jo, lepší zdravotnička, super, ale to mě úplně v tuhle chvíli netrápí. Dáme si save a vyrazíme. Vyrazíme do té kazaně, to na co všichni čekáte, tak už si tady jdeme dát. Depo složení, někdo na tebe čeká, to mě trošku... Depo, co? Můžu koupit vagóny, no ale tak jako já na to absolutně nemám peníze. Proč ta lokomotiva je rozbitá? Mě by zajímalo, jo, nemůžu prodat lokomotivu. Jsem chtěl říct, že mě zajímalo, co by se z toho, když prodal lokomotivu, jako můžu tady prodat nějaký šiťáky, ale... A tyhle pušky mám navíc, nebo jak ono to je? Nebo to... Jsem z toho trošku... Já si nemyslím, že mám navíc úplně. Uvidíme. A já blbec jsem se asi nepodíval, kam se strká ta pistola. Nikdo na to je čeká. Hele, pojďme na to, pojďme na misi. To mi půjde, doufám. Není cesty zpět. Očkej, nekompletní úkoly a čety, co nejsou ve vlaku a úkoly stejně nemůže jít dozadu. Dobrý, ano, potvrdit. Když přijedete do kazanu, tak on je to fakt jako kazan, sakra Maria. Vystoupíš z vlaku jako obvykle a dohlížíš na práci, doplnění vody a všechny nezbytné kontroly. Zrovna jí si uprostřed inspekce, když v tom se voják, se kterým zrovna mluvíš, náhle zastaví. Odkašle si a urovná si uniformu, zatímco se dívá na tebe. OK, to je zvláštní, to tam jako... Halo. Věra Moretti. Vojín milosrdná sestra Věra Moretti se hlásí do služby, majore. Něžný zpěvný hlas té mladé ženy je stejně překvapivý jako její vzhled. Vidíš upravenou ženu s velmi vytříbeným chováním. Na sobě má docela zvláštní uniformu, legionářskou, ale na hrudi má symboly třetí nemocnice a medaily za statečnost v boji. Kde je zbytek vašeho praporu? Zdá se, že otázka trochu strapnila. Zdá se, že zbytek zdravotnického oddílu dezertoval, majore. Cože? Vlastibor je tady teda z toho pěkně znechucen. Nesnášeli jídlo, majore, zejména knedlíky. Co? Nesnášeli jídlo, majore, zejména... To je za bullshit. Co to? What? Můžete mi někdo vysvětlit, proč dezertoval, to je jako nějaký inside joke, nebo... Kdy to bylo nadabovaný, tak třeba slyším tu intonaci nebo něco, ale... Nesnášeli jídlo, majore, zejména... Asi nějaký bullshit nám řekla, protože co má říct, byli to sráči a utekli do lesů. Tak Věro, přidejte se. Vítáš slavnou sestru mezi posádkou, já z ní nemám dobrý pocit úplně. Jeden pražec po druhém, no, jako nejsem si jistý, pistole, parabelu, munice, lékaři,
Nějak se mi tady Věra nezdá. Je to zvláštní. Neskušenost našeho velícího důstojníka vyšla brzy najevo. Morálka jednotky trpěla a konflikt, který kolem nás zuřil, nám s každým dnem bral naději. Některým z nás dokonce připadalo, že v zákopech bylo líp. Ten strach nás prostě neopouštěl. Ani touha po návratu do vlasti. Ani naše odvaha. Proto jsme zastavovali a zachraňovali ostatní legionáře, kde to jen šlo, i když nás to stálo hodně. Vůdci našeho národa však stále zdůrazňovali, jak důležité je zůstat neutrální, ale na druhou stranu nám nařizovali zajišťovat vojenské cíle. Často, abychom pomohli bílým. Pomalu mi docházelo, jak je naše postavení marné. Zachovat nestrannost už zkrátka nebylo možné. Když se na to dívám zpětně, nechtěl bych nést břímě zodpovědnosti jako náš velitel. Ten hlad, hněv a zoufalství tolika životů bylo těžké ustát. Stejně jako ty boje, které se táhly a táhly a neutuchaly. Bouře nad neklidným lidským mořem. Kde je moje mise? Já myslím, že budeme v Kazani mít nějakou misi, ne? Že tam hodíme sestru Morety do vlaku. A dobře, takže v druhé kapitole nebyla jediná mise. Dobrá. To je... To mě hodně překvapuje. Dobře. Ale budiš... To videjko bylo moc hezký, akorát jsem to, co tam říkal, moc nekorespondovalo s naší bezstarostnou pohodovou jízdou, morálka na 100%, všichni plný pupky. A jsem tam se někdo zraní o lokomotivu nebo o kance, ale jako hrozně to sem nesedělo, jako ten proslov k tomu, co reálně vidíme v té hře, jo. My jsme tady zatím jak na výletě. Já tak jako... Dobrý, no. Ale tady Věruška, já z ní mám divný pocit, no. A tak to bych měl mít asi divný pocit, ale... Dobrý, no, tak jako jedem dál, no. Tak já jsem si myslel, že si mám misi, tak si nedám misi, dobře. Oh. Rozkazy, majore. Říkají, že náš vlak bude tím posledním, který vyrazí do Vladivostoku. Jenže naši legionáři jsou roztroušeni po celé trati. Je klíčové, abychom všechny přivedli domů. Takže budeme muset prohledávat vesnice a přeskupovat se na určitých stanicích. A to bez poprasku. Je důležité, abychom Rusy nedráždili příliš. Tohle není náš boj. Ale zdá se, že komunista je teď každý a všichni chtějí naše zbraně. Možná nebudeme mít jinou možnost, než se probojovat. Naší hlavní starostí je teď logistika. Čím víc zbraní a zásob dokážeme získat, tím větší budeme mít šanci, že přežijeme nástrahy, které nás na Sibiři čekají. A to bylo hezký, to videjko, to bylo fajn. To úplně nemusím mít ve hrách reálný postavy, jako klasicky natočený jak filmeček. Já mám radši ty animace, když to dělají na kompíkách, ale oceňuju. Ale dejme tomu, že teď nám to mohlo vysvětlit, že teď je čileček a sbíráme všechno a na Sibiři nám všechno vezmou. Ale, hele, jdeme. Langer k tobě přichází s tenkým štosem papíru, položí je před tebe a rozprostře je po stole. V očích má výraz naléhavosti. Už na první pohled poznáš, že shromáždění těchto informací věnoval značné úsilí. Dal jsem dohromady co možná nejvíc informací, kde můžeme najít zbývající vojáky, nebo alespoň kde máme začít. Jsou tu tři místa, kam se můžeme podívat. Žádné z nich neskýtá velkou jistotu, že tam nikoho najdeme, jenže nic víc nemáme. Některé informace jsou zastaralé a jiné jsou pouhé dohady. Ale radím vám pokusit se najít každou duši, která chce je domů. Děkuji vám, kapitáne. Dobré, no tak tady už asi bude mít nějaký mise. A jak to... Bože, a kde já jsem? Tady. Ok. Depo, no tak depo jsme už viděli v Kazani, co tady Arsk. Především kudy do těch vesnic, to možná z toho Arsku, protože tady aspoň jsem, protože já nejsme moc dlouho stát. Jo, tak zastavíme, z Arsku můžeme poslat možná do Čistopolu někoho. Takhle, ahle, tady je i mise, je. Hlavní, najdi co možná nejvíc legionářů a pokračuj směrem.
A co je tohle za misi? Jako... Malniš. Vůbec jako... Wow. Na Malniš vůbec nemám úkol, ale můžu je tam jít zabít. Tak to uděláme. To uděláme a první je... Tyjo. Tohle asi nebudou ani úplně mise a on je to extrémně po cestě. No dobrý. Dobrý, no tak... Co je? Ošetření, otřesení, nečiní, povýšení vojáci, ok. Koho mám povýšení? Jako Věra Morety se mi nějak nezdá. Či tady někde šlo životopis. Dobře, no. Počkej. V její přítomnosti by se neodvážili pronést jediné hrubé slovo. Zbožňuje Rusko a kvůli občanské válce se musí vypořádat s vnitřním konfliktem a zlomeným srdcem. No, tak bacha na ní. A co ty umíš? Jsi doktor, zdravotník a chtěl bych s tebe mít ještě... Asi technik by se mi hodil, ne? No jasně. No, ježiš, to je nějaká moc chytrá. No, tak jo. Opravdu se stará o druhé. To je hezký. Hodná holka. Dobrý, no tak každopádně dám si safe a jedem. Tady není co řešit. Pojedeme si do Arsku, z Arsku půjdeme do Čistopolu. No a uvidíme, co se bude dít. Zatímco stojíš vedle vlaku a pozoruješ vojáky při práci, jeden člen tvé jednotky tě vytrhne z myšlenek. Majore, je tu několik mužů, kteří by s vámi chtěli promluvit. Ajajajajaj. Otočíš se a spatříš jedno ze svých vojáků v obklíčí několika mužů s puškami. Jsou to mladí muži, není jim ani 20, vypadají, že pušky v rukou drží úplně poprvé. Jeden z nich, který vypadá nejstarší, začne mluvit s nejistotou v hlase. OK. Chlapec, chceme vyjednávat. Proč tady není zahájit palbu a všechny je zabít? Ach jo. Je to hezký, že takový hezký historický ta hra, ale zároveň vám ubírá jako v podobných hrách jako volby být takový trošinku rozumnější. No dobře, směju se jak magor, ale mladý muž na ostatní kývne, pomalu skloní zbraně. Prosím, jen jsme se báli, že nás budete poslouchat. Jo, nebudete poslouchat, jasně, nebudete. Přestane se snažit znít starší, vidí, že jsou to jen vystrašené děti. Snažili jsme se založit skupinu odporu proti rudým, ale daleko jsme se nedostali. Myslím, že jsme mezi sebou měli od samého začátku krysu. Rudí zaútočili v den, kdy jsme měli první shromáždění. Mladý muž se zastaví a naprázno polkne. Zdá se, že ho tato situace ztrapnila. Naši rodiče dostali zprávu, že rudí jsou na cestě a poslali nás pryč dřív, než dorazili. Co se dělo, pak nevíme. Pomozte nám, prosím. Jo, a já zase znám na... Tohle... Tak zkusíme to, no. Jejich mladé tváře naplní naděje a neustále ti děkují. Popisují ti statek velmi podrobně a občas až zbytečně. Pak si sednou na nádraží a vzrušeně očekávají tvůj odchod. Odpor je marný. Dobře, a která je to? Jo, to je tady Malmyš, jasně. Jo, tak tam dojedem, no. To asi není problém, stejně jsme tam chtěli. Já ale potřebuji do toho Čistopolu teď v tuhle chvíli. Potřebuji tam... proč nemůžu dát to... rozpustit, ano. A já tam nechci asi Jo, já to musím dát upravit, bože. Já si myslím, že mi tam stačí tyhle ty tři nasadit. Jak dlouho tam půjdou? Já bych teď mohl něco vylepšit v lokomotivě. A vylepšit tam bych chtěl ty úrazy, jeď mi tady nedějou úrazy. Porucha lokomotivy, kde jsou ty pracovní úrazy? Aha, to už mám vylepšený. Ok. A tohle je drahý, to je zbytečně drahý, tolik železa, to dávat nechci, co je tohle, to je taky drahý. Všechno je to drahý, vystužený podvozek. A tak proč ne, to tam můžeme ho kopnout. Je přece jenom ta lokomotiva, ta je potřeba se o ní starat asi, asi jako velice hodně. Jo, odpauzujeme
Ty bláho, oni tam půjdou hrozně dlouho, to je strašný. Do těchto vesnic asi no ty vole, tak tohle je ale fakt příšerný. To si děláte, no dobře, no tak. Poučení pro příště je, že do těchto vzdálených vesnic fakt ne, fakt ne. Tak máme první hrozbu. Trošku se toho teď bojím. Sklep s uhlím. Pytle oříšků, takže jídlo a uhlí, no super, ale mě by zajímalo, co se mi teď stane. Hej, dělej pohni, já potřebuji jet, ty vole. Majore, někomu se podařilo proklouznout přes stráži a dostal se do skladového vagonu. Zjistili jsme, že pár věcí chybí. Mhm. 50 zrna dřeva mám málo, ty vole. Dobrý, tohle už dělat já fakt nebudem. Fakt ne. Tohle se strašně nevyplatilo. A teď máme tady hrozbu jak bejk, takže já to budu muset vzít asi, já potřebuji to klesnout, protože tohle je taky daleko. Tohle jsme pěkně pojebkali. Tohle teda tohle se mi nelíbí. Tohle se mi fakt nelíbí. No to vůbec neklesá. Ale jo, klesá. Pauza. Stop. Dobrý. Máme tady těžební les. Tam musíme jít za každou cenu. A zároveň musíme jít do vesnice. Doporučuji velikost čety 5. Tak moment. Co budeme potřebovat do toho lesa? Prostě asi někoho ze sílou. Dobrý. Vyberem četu. Tohle teda rozpustíme. A vyberem četu, která tam půjde. Určitě chci Maximiliána. Bedřich, jasně. Mejzlík, jasně. Máme 3 lidi. Dáme si těch 5. Dáme si teda kulom. Máme sniper, dělec, granát, kulomet. V tuhle chvíli by tam asi stačil už jenom zdravotník a vezmeme věru Morety a uvidíme. Ale a můžeme si tady naklikat nějaký, sprint, což je rychlost a obranu. Aha. Dobře, tady nic a tady kamufláž. Skryje vojáka, když se nehýbe. Ježíš, ale to chci. Rychlost pohybu, stabilizace mají všichni, ne, no jasně, takže stabilizaci dáme dopryč a dáme kritický zásah. No, ta kamufláž by byla taky super, ale no tak jo, zkusíme to a takhle. Jo, a ta puška tady není vidět, to je zajímavý. Ta druhá. Krátká puška. Aha. Protože on má krátkou pušku, mají granátníci, no dobře. A dám jí lepší pistolku a tady, dobrý. Tak tyhle ty půjdou na tu misi. Já přemýšlím, jestli mi tam nehodit ještě jednoho týpečka, jen tak jako pro sichr. Asi jo, co? Hele, hodíme tam ještě snajpera. Ještě snajperem tam dáme a zkusíme mu dát taky kritický zásah. Jo. Ty půjdou nahoru a do těžebního lesu půjdou... počkej, agresor, to mi nevá. Jedlík, dobrý monarchista, může taky. Strohý monarchista. Poláčka pro boha, ne. Trklí, ne. Ještě tam pošlem... provádí výzkum, tak to ne. Martin Valášek, jo, to by mohlo být. Jemu to poklikáme, potvrdit. Nasadit, dobré. A jdeme na to. Pokácali stromy. A prasknul, třísky lítaly. A je dobrý, 100 dřeva, on nemá žádný zranění, on je trošku podsuchaný.
To se dá, to není tak hrozný. Takže vy se můžete z toho těžebního lesu vrátit. Se nám to povýšení. O, co tu máme? Technik a dělník, no to by dáme určitě intelekt, teď si velice chytrý, pane Mrázek. A povýšení vojáci. A tady si dáme, co ty umíš, dělník, kondici, no dáme ti kondici. Super. Vylepšení role. Jo, lepší dělník a ty si co? Ty si lepší granátník, výborně. No a otázka je, jestli budeme něco kutit s vagónama, protože něco bychom asi stihli. Asi by to byla škoda, když jsme nedali žádný vagón upgrade. To zásobování tady. To opravit odolnost. A teď je odolnost. Víš, a ty vagóny, proč mám ty vagóny rozbitý? Počkej, já mám všechny vagóny trošku rozbitý. To není úplně fajn. No tak opravíme lokomotivu. Teda, to asi nebude problém, to bude chvilinka a... Co ty pěchotní vagóny? Jo, vy máte útulný místečko a ten druhý vagón si může dát taky, ale to jsou 3 minuty, to určitě ne. Kamna zatím nechci, já... Mě by zajímalo, jestli to fakt bude žrát to palivo, když to teď upgradenu. Jo, jestli bych to mohl nějak pauznout, to... Ty kamna. A sníží šanci, jo, dáme, hele, tady třeba, ať to, se to neporouchává. Dobré, a dáme tam nějakého... Mrázka, on něco určitě dělá, co tady Hanák. Hanák ne, Fischerka ne, halo. Mám tady někoho, kdo má volno? Ne, tebe ne. Pro boha Poláčka ne. Tak řídit teď nikoho nepotřebujem. To jako stejně nikam nejdem. Tak. Máme Severino a teď jsem zvědavej, co v Malmiži se bude dít, jako. Trošku se toho bojím, no, ale tak pome. Když se ocitnete poblíž statku, který vám ti chlapci popsali, je tu zlověstný klid. Je očividné, že život tady kolem téměř ustal. V oblasti jsou zcela určitě rudí. Ale není možné odhadnout kolik. Pokud chceš nechat statek svému sudu, nyní je ta chvíle. A taková optimistická fotka tady. Tam zahájit misi, konečně nějaká mise, konečně mise, bože Maria, to se těším. Už jsem se bál, že v tomhle videu taky nebude mise, to by mě asi prdlo. Možná ten díl bude trošku delší, protože... Ten statek by měl být blízko. Vyrazíme, ale buďte obezřetní. Mohou tady být rudí, nebo jejich podporovatelé. Něco tu... Vie. Počul těž někdo to vytě? Poslouchám, pane. No. Už jdu. Něco tu vie. To není dobrý. Ale můžu jít do toho lesa? Připravení dle rozkazu. Jo, můžu jít do lesa, ale... Vaše rozkazy, pane? Tam by mohlo... Co jsem to kliknul? Otočení. Jaký... Jakoby se stalo. Zajímavý. Podívám se, co tam je. A druhý sniper, kde je tady? Podívám se. Tak díváš, Ježíškom jsem mu dal, že se má podívat. No tady to zatím vypadá... Ano. Vypadá celkem... Tak se podíváme, chillu. Co tam je? Pane! Teď šmrknu sem. Jasná věc. No dobrý, v tomhle se vypadá... podíváme, co tam je. Že nic není a šlo by tu asi popojít dolů. To je dobrý vědět. Ale. Co to sakra? Proč to ty vlci tak zvláštně prosprintovali? Rozkazy, pane? Ano, ale pane. Já něco zkusím tady, já si tady popoběhnu. Už jdu. O. Jo. Hledám kryt. Dobře, a tady jde projít? To mě zajímalo. Hledám kryt. Ne, to taky nejde projít. Super. Podívám se. Super, no. A ty vlci tam očividně poslouchám, někde, pane, patrolujou. Dle rozkazu. Což teda... Ano. Po
Poslouchám. Hele, co tady uvidíme? Podívám se. Prázdnou vesnici. O, zásobičky. Samozřejmě. Zásobičky. Rozkazy, pane. Jdu na pozici. Já bych tu věž asi chtěl obsadit. Podívám se, na so... O, hele, už jdou, už jdou. My to teď proběhnou někam do Maďarska. Ne. Připraven. Tak kudy tudy půjdete, kluci? Já bych asi s nima nechtěl bojovat, protože mi to přijde zbytečný. Já bych je mohl hrozně pokropit z kulometu, ale přijde mi to fakt jako... Hledám kryt. Ne, to důležitý. Tak co se jim... Dobrý. Snad to obsadíme dřív, než se vlci vrátěj. To prdele. Koho viděj? Nemůžu... Ano, rozumím. Ty vole, neříkejte mi, že se mi to pojebká. Mhm. Tuto půjde. Připano. Vaše rozkazy, pane? Je v prdeli, to budeme loadovat, ale tak zkusíme. Jsem na cestě. Tak krop. Jo, hele, dobré. Pane? Zaujímám pozici. Dobré. Poslouchám, pane. Dobrý. Já jsem mohl dát ty kritické zásahy, no, nevadí. Tu na pozici. Ale já nechápu, kam ten chudák vlk utíká. Ano, pane. Psí děury, dobrý. Ten vlk prostě utek někam do dálin. Dobře. Ale jako ve výsledku, asi ty vlky můžeme všechny pobít. Připravený, pane. Rozumím. Já... Jako můžeme se jim vyhnout, nebo z nich udělat kaši, no. Otázka je, já se bojím, když je tady nechám, že mi to hrozně nikdy panišne. Váš to je lepší možnost. Hrozně na to chcípnu. Počúvám. Som na cestě. Ale hele, zkusím. Je. Ano, idem na pozíciu. Tuto půjde. Musím se někam schovat. Poslouchám, ale kač tam na to, prostě jedem zabít. Tady nebudu zbytečně šetřit nábojema. Aha, ale musíte je zabít, kluci. Dobré. Připravenější už nebudu. Dobré, jako... Počuvám. Tady Antonín Kůra jako... Jsem na cestě. Hodně, já vím, že to je nehospodářný s těma nábojema, ale ty vlci, jako fakt, kdyby se ke mně dostali... Tak mě to může strašlivě vybít. Musím se někam schovat. Fakt jako hrozivě vybít, takže... Jsem na cestě. Nepřijde mi dobrý tohle zrovna riskovat. Hele, klíč je tady k něčemu. Už jdu. Okay. Podívám se. Okay, klíč rád. Zaujímám pozici. Jasná věc. A jasná věc? Podívám se. Tady něco bude? Pane. Nespíš nic nebude, co? Ano. Tak se podíváme, co tam je. Rozumím. Dobrý, vůbec nic tam není. Ale... Když něco najdu, můžu si to nechat? Ne, nemůžeš si vzít ten pytel s jídlem, nepotřebuješ pytel jídla, kámo. Rozumím. Pak nepotřebuješ. Našla jsem klíč. Tu na pozici. A ty to našel Alfred, jak ty naš... Dobře, tak... Ano, pane. Prostě Věra si řekla, že našla klíč, no. Jdu na pozici. Škoda, že nejde očividně s těma lodičkama ano, něco dělat, samozřejmě. Ale... Tak co už, no. Připraven. Absolutně netuším, od čeho ten klíč je, ale... Tak se podíváme, co tam je. Jsem na cestě. Třeba se to někdy dozvíme. Ano, pane. Tak dáme si save a co tu bude? Podívám se. Ten most by byl úplně... tady bude potřeba klíč. Připravenější už. Už jdu. Ale já začínám mít pocit, že tu nikdo není, jako, že zbytečně tady se stal tím. Rozumím. Když... To letadlo padá k zemi. Rychle, možná, že pilot přežil. Okej, a co je tady? Tady je vlk. Ok. Ano, pane. Tak první půjdem teda do letadla. Padlý anděl. No tak dobře, tak první, co uděláme, je, že jdem hledat letadlo. Ale ne, další masakér. Ale žádný masakér. My tady... Samozřejmě. Vidím nepřítele. Do prdele. Ano, pane.
Rozkazy? Vidím nepřítele. O, jak daleko viděj? Jo, rychle, ještě můžu. Bože, jich je tady hrozně moc. Rozumím. Ej, ale tak my jsme tady schovaný, já to asi budu muset projít. Já to budu muset asi projít, děcka. Abych stihnul toho týpka. Jdu tam. Jo, to... On se otáčí. Ano. To prdala. Ano. Je synem smrti. Určitě ne. To není dobré. Ale jen tak rozkladám. Pro jistotu. Rozkazy. Já se o to postarám, pane. No, ano? Tak. To dáme. Já vím, že to dáme. To nejde. Nebude to čekat. Už tu poslouchám. Hezky opatrně. Čekám na rozkazy. Ty, stoj! Nikdo poslouchám. Ty vole. Pane? Vypněte to. Připrav, jdu na pozici. Já jsem to zvládnul. Nepřítel. Do prdel. Připravený. Chovej se. Vypadnul další klíč. Rozkazy? A já budu dělat, že se tady vůbec nic nestalo a jdu dál za tím letadlem. Ježišmarja, co je běží? Civilista. Zajímavé. No, tolik ano. Asi k mému umění steltu. A jak moc? Jako... Povídejte. Dobře, jdu tam. Já se o to postarám. Vaše rozkazy, paně? Jsem připravena. OK. Nebude to čekat. To je jak... Ano, přátelé. To je jak Assassin's Creed, tohle to jako... Ty se tam hodně nechali pobodat. Rozkazy? Jsem na cestě. OK, ale... Jo. Jdu tam. Do hajzlu, on jich je tady hodně. Nepřítel. No do háje. Tohle... Bílá arma, kolik jich tady je? Připraven. Tohle musí projít. Tak bych je mohl asi po jednom pobodat. Ale na to se bojím, že není čas. Takže tohle by mělo. Jo, hlavně si neodbouchnu toho pilota. Granát! Hezky z křáku jeden granátek. Děkuji. Já praveri... Děkuji vám. Nebojte vás, byl bych mrtvý. Prosím, můžete mě odsud dostat. Určitě můžeme odsud dostat. Už jdu. Hlavně se tady schovej, šéfíku. A dobrý, netlačí nás čas. Zatím mi to všechno extrémně vychází, což je úplně neuvěřitelný. Sice tady Bedřich dostal trošku nakládajdu, ale... Tak se podíváme, co tam je. Nepřítel. Připravenější už. Ve výsledku se, co tam je. To problém vidím není. Nepřítele. Otázka je, kudy... O, tady zadem půjdem. Počuvám. Zde. Moje sice zraněný, ale pořád asi moje nejlepší možnost. Hned tam budu. Kudy tudy se tam dostat. Čeká, já si tady můžu vzít ten klíč, když klíč už mám, takže... Našla jsem klíč. No, ale Barbora hlavatá tady vůbec není ani se mnou. Čekám na rozumím. Ale líbí se mi, že křáky fungují ve Assassin's Creedu. Prostě si tam můžete dělat, co chcete. Jakmile jste v křáku, zabijete celou armádu. Jedno je rudá, peloponáská, peloponéská, řecká, perská. Prostě křák je váš kamarád. Dobrý, už to otáčí. A já bych potřeboval, aby trošku povodešel ještě teda. Rozumím. Šéfe, půjdete někam? No, ano. Jestli on nikam nepůjde, tak... Jsou na cestě. Tak je bude muset bodnout oba dva. Rozkazy, už jdu. Víš co, pojď sem taky. Takže už nepatroluješ, kámo.
To, co je za joke? Jak je tam oškubávají hajzlové? No, no nebojte. No, nebojte, kluci. Připraven, pane, postarám se o to. Počúvam. Další pán poslouchám. Do hrobu. Ano, další pán do hrobu. Što je tu bíl? Až rozkazy, končím jeho trápení. Připravený. To stihnu? To prdele. Vyrážám. Aha. Aha. Vaše rozkazy, pane. Další pán do hrobu. Nie, okay. To nejde. OK, ty křáky jsou tady šíleně op. To si děláte srandu. Ano, pane. Pak to funguje takhle s těma křákama. Další pán do hrobu. Další pán do hrobu. A tak tohle je mazec, jako, že fakt ten křák je takhle všemocnej. Ale já si stížovat nebudu, pane bože, to není stížnost, to je spíš překvapení. Tak, co tu najdem v krabičce? Je tu odkaz pre děti pre případ, že by se vrátili. Jich rodina se vraj schovává v nedalekom lese. Pojďme pro ně, než podobný vzkaz najdou rudí. Určitě nejsou všichni negramotní. Já jsou to všichni negramotní. Počúvám. Ano, pane. Nic tam není. Připraven, pane. Dobře, ještě pojď zkusit tohle. A rodiče jsou v lese na druhé straně. Čekám. No to potěž, koště. Nic tam není. Ano. Poslouchám. Jasná věc, podívám se. Tady už něco máme a... Jakoby se stalo, podívám tady... se. Ano. Nic tam není. Dobrý. Poslouchám. A já bych potřeboval tady si vzít ještě svýho týpečka. Ano. Co to je? Jakoby se stalo. Zajímavé. Přesně tak. Jdu tam. Jsem z toho tady trošku nesvůj, co mám dělat s vodou, jako... Seberu všechno, co najdu. Tady sud, můžu odníst sem a... Hledám kryt, a k čemu to pro boha bude? Ano. To... Podíváme se, co je uvnitř. Teda, jako zkusím to, jo, ale absolutně netuším, k čemu mi to mohlo být dobrý, že tady naplním... Že tam dám, nebo rozumím. Já si tam něco postarám do toho sudu naliju to. A pak si ten sud vezmu. Už jdu. OK. Přesně tak. To asi už chápeme tady se všichni. Se všichni ano. Chápeme. Už jdu. Si tady zalezu do křáku. Jak to tady je, než to poslouchám. Doneseš. Ano, pane. Ale já určitě budu muset... Já tenhle hned tak někam nedojde, to je šílený. Ano. No dobrý. Ano. Tady si načepuju vodu. A to mi bude... To zvládnu. Přesně tak. Uhasím letadlo, dobře. A k čemu bude uhašený rozbitý letadlo? Nebo tam bude nějaká gudíska? Nebo halo? Podle rozkazu. To je trošku... Postarám se o to, pane. Si nejsem jistý, co tady hodlá dělat s tím. Seberu všechno, co našla najdu. Jsem opravářskou sadu. Jo, dobře. Já nevím úplně, k čemu je ta opravářská sada. Ale k něčemu určitě bude. Tak, tady dole ještě mám nějaký kudísky. A je na čase se dát nějakým způsobem do kopy. A vyrazit vpřed. Co se děje? Rozumím. Protože... Ano, rozumím. Není čas ztrácet čas. Rozkazy, pane? Rozumím. Já musím taky vymyslet cestu, já bych šel... Aha! Rozbitej most, rozumím. Připraven, pane. Tak už chápu tu opravárenskou sadu. Rozumím. Dobrý, pojďte kluci. Připravenější už ty pojďte nebudou. Taky kluci, ty pojď taky. Poslouchám. Postarám se o to. Tak jo, tak dobře, tak musíme tady opravit most. A tím asi naše mise tuto skončí. Rozumím. Ale
Musíme to udělat nějak chytře, aby nás tady všichni u toho nenašli a nezabili. Poslouchám. Podívám se. Každopádně, pane, teď se začíná jevit to... Podívám se, co tam je. Tam ale něco je. A tady? Podívám se. To už to ani moc nevypadá. Připrav, už jdu. Dobrý, tak musíme všichni posunout. Poslouchám. A tady Bubíšek asi může jít vzít tady to jídlo. Už jdu. Já si myslím, že... No, tak zase to nepřeháníte, kluci. Jo, takhle, ono tam jde jít. Ano, rozumím. Určitě. Připraven. Ale já se vás zastavím všechno toho křáku. Že když neměl tu sadu, tak budu muset jít asi vrchem. Podívám se, co tam je. Těžká zbraň. Aha. Dobře. Připrav, hned tam budu. Tak je, bych Skazí musel, pane. Ale já ji půjdu zezadu teďko, ne, když to vezmu bokem. Podívám se. Tak bych to úplně v klidu měl vzít, být schopný vzít zadem. Žádný problém. Ale on to chce dvě opravárenský sady, to mi neříkejte. Ano, pane. Ne, dobré. No jasně, a teď jsem v chillu, protože teď to co tam je. Můžu obejít a pobodat je. Mají tam mají spoustu zásob. Ano, pane. A všechno bude moje. Připravenější už nebudu. Všechno bude už moje, vyhádí jedni. Dobrý, už tak to jdem to proběhnout a než půjdeme zachraňovat rodinu, tak budeme vybít rudé a ukrást jim jejich gudísky. To je úplně... Ano, pane. Úplně jasná volba. Pojďte všichni tady do toho křáku. Já tady zatím mrknu. Počkejte, abych mohl mrknout tím druhým snajperem. Dám druhého snajpera. Já to mám oba, sakra. Podívám se, co tam je. Jo, ale oni tady hodně... Jo, já budu muset zabít toho jednoho tady. Ano, rozumím. Jo, ale oni chodí oba dva. Nice. Jsem na cestě. Kam vidí ten kulo? Ojojojojoj. Na pozici. Tak tohle, ano, tohle bude ještě problém. Tady bych měl být úplně v klidu a tohle, když sem přijde, bych mohl podnout, ne? Jako... Ono to vlastně... Nebude lehký tak či tak, protože... Mohl bych, ale tady to jde vylíst horem. A to je vylíst tady horem. Z toho křáku. Dobrý, já zkusím bodnout toho, co ke mně nepůjde dobře. Ano, pane. Už jdu. Tak pojďte, děcka. Samozřejmě. Já si myslím, že můžu jít tady do toho křáku. To prdele. Dle rozkazu. Teď do toho křáku fakt jít nemůžu, kluci, rozumím. Když... Mi tady jde týpeček. Já můžu odlákávat, jasně, já mám šutřík. Ano, už jdu. Super, ale musím teď opatrně se dostat jenom sem, pak půjdu sem, zabodnu ty dva. A dobře, Ježiš, ale schovej se. Čekám. On sem vidí? No, vidí sem. Starám se o to. A to bude v klidu. Ano. Kažice, jaž to viděl. Rozkazy? Nic si neviděl. Ty, stoj! Teď mám trošku strach o svůj život. Trošku hodně mám strach o svůj život. Já by pak liar se. Tak čort s ním. Dobré. Co se děje? Menší vodky? Bolše kofe. Co tam řeve ovoce a kofe? Ano, jdu tam. Vaše rozkazy, pane? Jako a fakt tady zvládnu projít. Mně se to nějak nezdá, že bych tu zvládl. On si přetočil ten kulomet, ten idiot. Já jsem fakt hovado. Připravenější už nebudu. Čekaj, když to hodíme je? Sem? Ano. Co? Otoď se, ty idiote.
Ty taky nemůžu. Ale dobrý, asi si nechal otočený kulometík. No tak geniální. No a my jdem rychle. Ježiš, to neviděl ani ho... Ne. Rozumím. Žádný legionáři. Dobra. OK. Rozkazy, pane? Tady nikdo není. Stranno. Dobře. Připravení? Ano, pane. Teď je savenutý a teď můžu jít bodnout tyhle dva. Dle rozkazu. Teď mám úplně jedinečnou chvíli a okno je... Ano, pane. No, tak nebo taky nemám. Už jdu. Teď mám. Poslouchám. Nebude to čekat, pane. Když tak tady zalezu do toho křáku a bude... Jo. Dělej. Rozumím. Vrak! Už jdu. Já jsem úplně zapomněl, že ten kulomet bouchne. Ale vidím vzhledem k tomu, že jsou úplný idioti hloupí. Že ty křáky jsou tak strašně OP, to je úplně šílený. Já se, že ho bodnu, vezmu kulomet a postřílim. Já nedošlo mi, že ten kulomet bouchne, když tam si zapíchám. Jo, a hotovo. Jako tohle, ty křáky jsou fakt jako hustý. To... Protože bych tam asi musel hodit granát nebo víc odlákávat pozornost, ale prostě křák jako zachrání úplně všechno. Křák snese prostě úplně cokoliv, očividně. Vaše rozkazy, můžeš se otočit, prosím? Připraven. Aha, to není dobře. Měním pozici. Kažice, jaž toto viděl. Toto neviděl, ty. Rozkazy, pane? Já potřebuji hlavně, aby se nějak rozešli už. Dobré. Rozkazy? Já by pak lial. Rozumím. Ta čvrt s ním. Kažice, jaž toto viděl. Hlavně tiše. Už jdu. Dobře. Poslouchám. Konec. Na myslíte? Připraven. Už mě to nebavilo tady steltit. Přiznám se, že... to bylo možná trošku plýtvání munice. Já to vypáčím. Protože to asi žere víc munice, tady ta přesná střela. Když něco najdu, můžu si to nechat. Ale pane. Už jsem na to neměl nervy. Už mě to trošinku... Ano, dobře, jdu tam. Tady kroutilo zavaja. Přesně tak, pane. Připravený. Jdem na pozici. No dobrý, a vy byste měli se dostat sem, kluci. Zde. Ano, zaujímám pozici. Tady, připraven. Já myslím, že tady střelce z bílé armády, ano? Můžu hodit. Jdu na pozici. Do křáku. Rozumím. A já hlavně jdu teď zachránit už tu rodinu. Připraven. Jak to tady vypadá? Když se tady posvítím. No, tam už nic není. Poslouchám. To už by měla být pohoda. Sejvnu to a radši tam mrknem teda, ale... Už jdu. Poslouchám. Podívám se. Ten nevypadá, že by připraven. Bylo ano, jakékoliv nebezpečí. Ano. Tak se podíváme, co tam je. Rozumím. No, dám si save a jdem se mrknout. Tamhle jsou. Halo, našli jsme váš statek. Rudí ho vydrancovali. Potřebujete pomoc? Rudí nám sebrali celou sklizeň i svatou relikvii. Všechno odvezli do tábora. Pomozte nám, prosím. To si děláš srandu. Připraven, pane. Tak se podíváme, co tam je. Já vám to tady ještě všechno teda doberu. Jasná věc. Ale... Přesně tak, pane. Bože, už fakt jdu. Musím ještě řešit vaší svatou hloupou relikvii, jo. Připraven. No ano, dobře, pane. No dobře. Hele, ty utíkej. Ano. Ale tak prostě jdem hledat svatou relikvii. Tak, je pilot bezpečí. Děkuji, že jste mě dovedli tak daleko. Odsud už se dostanu ke svému pluku. Nikdy nezapomenu na to, co jste pro mě udělali, legionáři. Snad vám to jednou budu moct oplatit. Již bylo by krásný, kdyby mi někde úplně náhodně, až budu v hajzlu, až budu úplně ztracený, přiletěl prostě letadlo bílé armády tam zachránit do pytle. No tak. Pane. Že bych si tu ještě chtěl hrát s vlkama, to teda ne. Ano, pane. A dáme save.
a zkusíme to trošku proběhnout tady někam do křáku. Dle rozkazu. Ano. Dobrý, v křáku jsme. Tak se podíváme, co tam je. Ale tady to... To prdele. Dám kulomet. Kulomete. Tuto půjde. Poslouchám. No dělej, nastav si to, nastav si to, nastav si to, nastav si to. Vidím nepřítele. Tak střílejte. Dobré, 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 dobré. Připravenější už nebudu. Jsem fakt rád, že jsem si vzal kulomet na ty vlky. Sice ta munice, co tady do toho vystřílím, je šílená úplně. Ale prostě... Vlci jsou problém, vlci jsou strašně... O, tady něco jsme zapomněli někde. Jídlo. Hele, a tak, je někdo tady v tom táboře, nebo ani? Nepřítel. Dobře, jsou tam. Vaše rozkazy, pane? Ano, pane. Jsou tam. Připravenější už nebudu. Podívám tak, se. Ježiš, no není jich tam úplně málo. Připraven. Podívám se. Hlavně se u toho negličnout. To úplně stačí se negličnout tady u... Ano, pane. U vybíjení blbečků. To úplně stačí, bohatě. Já jsem vůbec nemusel jít tím lesem, to vypadá, no. Nevadí. Tady někdo je venku? Co tam je? To by šlo. Podívám se. Ne, venku vypadá, že je to čistý. Ano. Tak se podíváme, co tam je. Jako, mohl bych je postřílet. Mohl bych to vymyslet fakt hodně. Ale... No jako teď bych tam mohl jít. Hej, moment. Jdu na pozici. Já tam teď můžu hrozně jít. Jestli nemusím. Dobře, no tak už nemůžu. Kde je ten nějaký křák tady? Oh, bože. Tak tohle je dlouhý, protože mě je tam relativně hodně. Bože, já si přijel kabel od sluchátek, no a se já to vykadím. Já nemůžu se hejbat, pomoc. O, oh, hýlovátko, super. Ale fakt jich tu čučí jako randál. Ojojojojoj, a už přetýkáme, hrozně přetýkáme s dílem. Hele, víte co, já to dělám fakt nerád uprostřed takhle mise, ale budeme to muset dneska ukončit, protože já když se tady stak, tady to nevypadá úplně rychle, tady může být další půl hodinu. A dnešní díl je fakt macatej a nechtěl bych to úplně protahovat, ať je to nějak koukatelný i pro lidi, co nemají třeba tolik času, ať to stíhají. Nebudu to už dneska natahovat. Já vám děkuju za zkouknutí, jestli se vám videjko líbilo. Hoďte tam like, koment, odběr, já budu moc rád. No a příště tady dobijeme vesničku a jídlo si necháme, relikvii si necháme a půjdeme dál. Tak jo, tak uvidíme se příště, zatím, čau.